Takže ahoj, já vítám všechny milovníky her a hraní samotného a vítám vás u dalšího dílu mého hraní Larvy Mortus. Budeme se mrknout okamžitě na ten krásný dějový úkol v ruské tvrzi, kde nás čeká samozřejmě další a další smrt a neúspěšný postup dál ve hře. Je za námi 76% příběhově odkryty příběhové linie. A co bych chtěl tak jako říct ještě k Larvě, je to, že jsem zkoušel asi nějakých 50 minut čistého času hrát Larv... Wow. Zkoušel jsem asi 50 minut čistého času věnovat Larvě jen tak, jako by mu natáčení, abych si nazbíral nějaký zkušenostní body mimo jakoby to natáčení, abych prostě v těch vedlejších úkolech si nazbíral a vylepšil si další vlastnosti, takže jsem za těch 50 minut hraní nazbíral pouze dva zkušenostní body, které jsem rozdělil mezi odolnost tuším a asi ještě něco podobného. Teď fakt nechci vařit z vody, abych nelhal. Našel jsem taky nějaký artefakty, jako nějaký ty předměty, jak se vždycky pak ukážou v tom ty síní slávy, nebo co to je. Pavoučci, to jsou ti plyšoví pavoučci, který teda já určitě nemusím. Já si vyblen sám zatím ty základní pistoli, protože tady to není třeba. Používat něco dražšího, těžšího, vysokokalibroidního. Tak. Jinak. Co se týče ohlasů na herní sérii Larvy, tak jsem příjemně překvapený, protože bych nečekal, že by na to někdo koukal. Prostě jsem si to chtěl jakoby zahrát, ale nečekal bych, že by to bylo koukatelný a světe div se je. Lidem se to líbí, takže za to díky. A mám pro vás takový překvápko. Larva Mortus bude vycházet dvakrát do týdne, už nebude vycházet jenom jednou týdně. Ale dvakrát. Trošku jsem pozměnil plánogram i ostatních sérií. Třeba... Chameleon a Silence of the Sleep budou vycházet jakoby v jeden den. Ale Chameleon mě teďka trápí 24. part, kde se mi předchází zvuk a jsem strašně línej tomu věnovat nějaký čas. Pak už bývá jenom 25. part. Silence of the Sleep... Tam žádný problém není, takže nalezen nový předmět. Co máme? Pohár. Svatý pohár, tato trofej přidá 3000 bodů k tvému skóre. Super. Tak. Teďka kde jsem skončil, už nevím. No, každopádně, když máme za sebou nějakých 76% hry, tak počítám s tím, že už těch partů moc stejně nebude. Co se týče Larvy Mortus. Bý ho. Rychlá chůze. Taky jsem nepochopil tady ty bonusy. Získáš bonus, až vyčistíš místnost od těch nepřátel, ale získáš bonus rychlá chůze. K čemu ti ten bonus sakra kurně je, když už to je všecko vymlácený? Tak, počkat, takže co je tady? Jenom jeden? Jenom jednoho umlátím, to je jako bez problémů, možná. Jo, on se bugl. Tak se nebugl. Ty kurde. To je to správný slovo, který jsem chtěl říct.
Tak, napsal jsem místnost vyčištěná nebo ne? Jinak je to teďka jako fakt tuhý, jo, takže to není žádná prdel teďka. Hlavně než se prokoušu k tomu závěrečnímu bossu, tak prostě si vystřelím polovinu arzenálu. Do. No, takže to je dobré. To mě ta je fakt těší, že tam jsou ty chrliče. A holci, vyblancám tady ty dynamity, no. Protože já nemám nic, co by je rychle zničilo. Ty chrliče. Možná tohle, ale tohle bych si asi šetřil ještě. Plamenomet... Vemu si tohle a rychle na ty chrliče hodím dynamit. Ještě raz, dva, tři, teď. Kde jsou ty chrliče? Tady by tady byly. Mě chceš říct, že ty místnosti se generují náhodně, nebo co? Začíná být peklo. Jinak, pokud se teda můžu vrátit ještě k tomu kanálu mému a nějakým některým těm herním sériím, tak aktuálně se nejvíc věnuju biomenaci, což sebou přináší i docela frustraci, protože jsem se teďka docela dost zasekl. Natáčel jsem sedmý part a došlo tam k... prostě celá ta hra mi nechtěně spadla, takže jsem to musel natáčet znova. Ale co čert nechtěl, tak když jsem to natáčel znova, tak jsem se prostě nemohl probít dál s takovou jednoduchostí a lehkostí jako předtím. Takže teďka, abych nenatáčel ty faily, tak to radši ani nevydávám a vydám prostě díl, který bude mít 20 minut čistého postupu a nebude to 20 minut čistých pádů do propasti. Takže mi držte palce. Můžu nastínit, že v šestém partu... Ne, v sedmém. Do prdele. Že kolem 6. a 7. partu se pravděpodobně setkáte s jedním z bossů v biomenaci. Jen si řvi, dokud na mě nevystartuje, ještě je to dobré. Tak a teď půjdeme do peklu v tvář, tváří v tvář. Teď by to chtělo tak jako nesmrtelnost, kód na nesmrtelnost, nebo něco podobného. Ach jo. Tak co si tam na něj vemu? Plamenomet. Tohle. Tohle a mě nepamětí, že máš dynamit, jo? Tak šup. Počkej, on používá ten štít, ale jak když, jo? Třeba teď? Super. Musím se soustředit. Ty vole, ale on není zas tak odolný, nebo se mi to zdá? Jo, na tohle jsem zapomněl. Ale pokud vždycky vyvolá jenom jednoho, tak ten boss je relativně jednoduchý. Zhořte oba dva, vole. Já se omlouvám, že teďka nebudu vůbec mluvit, ale ono je to docela zapeklité. Ne, oni musí trefit, ještě že mám tu rychlou regeneraci, ty vole. Proč těch bednách není lékárnička, kurva, nebo něco? Já už mám půlku. Ty vole, jestli to hledám, tak to bude na ten dnešní špatný den, kdy jsem se asi 50 minut věnoval biomenaci a nenatočil jsem nic funkčního. Tak tohle bude úspěšný den. Zdechni ty kurvo, jedna plesnivá. Okay. No.
Jo. Teď počká, co se teďka stalo? Hledal jsem hrobku Převora, ale ten ani nebyl mrtvý. Přežil celá staletí díky likantropii. Donutil jsem ho prozradit ukryté relikvie, takže já jsem ho porazil, on se zabil sám, nebo co? Tak, dámy a pánové, to jsem nečekal. Tak tohle jsem opravdu nečekal, že tohle bude takhle úspěšný teda. Fakt jsem příjemně překvapený. Takže jo, takže jdeme do vchodu, či východu. Tak to se povedlo. Já bych natočil ještě jeden, klidně, jako to o tom žádná. Půjdeme se podívat do Tuniska. Docela horká událost poslední doby, Tunisko. Já lezu do Afriky místo toho, aby ta Afrika teď lezla k nám. No, ironie. Musím zpět do Afriky. Pouštní pevnost ukrývá relikvii, kterou hledám. Ale místo je hlídané duchy. Duchy rytířů, kteří přísahali ochránit relikvii. Takže očekávám tuhej fight jak prase. Opatrně jsem vstoupil do ruin pevnosti. Náhle se hromový hlas rozlehl s bořenými halami. Kdo se odváží vstoupit na svatou půdu, chráněnou bratrstvem věrných rytířů? Slyšel jsem rozuřené nemrtvé strážce, jak mě hledají mezi zdmi pouštní pevnosti. Musím se jim postavit, abych získal relikvii. Opou. Já se jenom podívám na něco. Ne, nepodívám vlastně. To jsem se napojil předtím, kolik mi zbývá procent z toho příběhu. Vidíme zde na zdech různý malby. Takže jsme v Egyptě, to je jasný, že jo? Tyjo, tady je to taky docela velký ta mapa. Ty vole, co to je? Ty vole, co si děláš prdel, ne? Co to kurva je? Tady těch duchů jak najebanej, vole. Musíš zabít 6 šampionů. Tady jsou nějaký duchové těch rytířů, vidíte to, tyjo? To je jako kdybych hrál Strongholda. Meč to the match. Tak tohle bude hustá mise. První obrazovka, já mám skoro vymletej celý arzenál, vole. No prdele, dořití vole, pavouci skurvení, vyjebaní vole. Tak tohle bylo oprdelní chlup. Já nevím, jestli mám zdrhnout do hajzlu. Si nemůžu dovolit teďka zdechnout, sakra. Uf. Kdyby mě ten letící meč trefil do kebule, tak by byl asi hodně nasraný. Tak, teď se tady uklidním a napiju se. Já. To na té zemi to je jak umělecký dílo. To se teďka normálně nosí, ne? Že člověk veme prostěradlo, natáhne ho, vylije tam 3 kýble barev a považuje to za umělecký dílo. Melu trošku z cesty, protože čekám, až se mi trošku obnoví energie. Tak, pojďme dolů se podívat prvně. Já jsem si kokot měl fakt vylepšit nějaký ty věci, co se týče. Teď machruješ, co? Když jsem dneska lékárničku. Ty vole, tak to si děláš prdel. Takže ono stačí jenom, když mě jednou zasáhne a je po mně. Takže jo, takže s touhle informací se musí počítat v dalším partu. Jakmile půjdu po rytířovi, tak se budu muset zdálit, jakmile uslyším tenhle zvuk zvláštní, který jakoby vytáhl nějaký laserový meč a přetěl mě ve dví.
Na nic, mějte se hezky a příště se uvidíme v Tunisku. Takže čus.